Jihlava letos postavila dalších 5 nových dětských hřišť. Od roku 2006 se jich pravidelně významně zvyšuje. Za necelých 5 let přibyly asi 3 desítky hřišť. 122 za asi 17 milionů korun jich postavilo město buď ze svých peněz samo, anebo s pomocí dotace Evropské unie. 5 jich město dostalo od firem, které zde budují nová sídliště a další hřiště vznikly při jiných projektech. Těmto novým hřištím radnice vždy najde správce, který hřiště za symbolickou odměnu udržuje, takže hřiště jsou i po několika letech v dobrém stavu. Dalších asi 40 hřišť radnice opravila, zároveň ale také ruší nevyužívaná nebo příliš poškozená hřiště. Díky dlouhodobé systematické péči tak dnes Jihlava má solidní síť moderních dětských hřišť, která se děti velmi oblíbily a rády se na nich hrají.